Dalej! Ruky dole, zpátky na půl! Protáhněte taky! Ostaň tady, dostem! Bělý Janko! Taky z něj se dělá videoklipě. Podávej! Rejstříkářů! Vážate na to na dobře! Co to tu je? Tu je dělali ty popolcery! Jdeš na taky se roku! Máš to dynamit! Já to kryjem a ty ho poníhodíš, jasné? Ora. Ele je už pozdě. A dámy to! Hej, jdeme po nich. Jasně, a co tak se ti nedostanu? Hej ty, pojď sem! Dělej, pojď sem! Hej, pojď! Vy dva teď položíte zbraně a ustoupíte dozadu. Horem! Nebo je po ní. Já to dostanu. Nepomalíš. Opatrně. Nepomalíš. Pak? To je Max. Teď ti do testu. Hej, Maxko! Máš něco, čo patří o moje matke! Vy teď končíte koho nápoj. Konečne sme sa stretli. Celých 10 rokov som mala pred očami tvoju tvár. Ja som si tam vidíš ten. Pravú sa tichu, že si to neurobil. Konečne dostali to, čo si zaslúžili.